Nechtěný důl anebo finanční sankce pro obec. Zastupitelé obce Věrovany na Hané se zavázali bez vědomí obyvatel změnit územní plán, aby zde mohl vyrůst štěrkopískový důl. Obyvatelé jej odmítají, ale musí řešit dilema. Pokud by chtěli odstoupit od smlouvy s investorem, hrozí jejich obci nemalá finanční sankce. Praxe, kdy smluvní závazky předbíhají složitý proces územního plánování, přitom není vůbec ojedinělá. V roce 2004 přichází majitel těžební společnosti František Jampílek do obcí Věrovany, Citov a Dub nad Moravou s projektem těžebního štěrkopískového dolu. U starostů obcí však neuspěl. Takže z toho vznikl obrovský záměr, kterého jsme se zhlékli, protože bychom si připadali jako na ostrovech. Poté, co starostové projekt odmítli, přichází pan Jampílek s novým plánem těžby, tentokrát ale pouze k vedení obce Věrovany. Zde uspěje a v roce 2005 je podepsána smlouva. Ačkoliv dohodnutá těžba měla probíhat v katastru obce Věrovany, ve skutečnosti to znamenalo, že by se těžilo v blízkosti obce Dubu i Citova. Ani vedení obce Věrovan, ani těžební společnost Františka Jampílka nepovažovali za nutné informovat o svém projektu starosty sousedních obcí. Neprobírali jsme ten investor vlastně chtěl ten svůj záměr realizovat jiné sousední naší obci. Tam se nějak nedomluvili na podmínkách. Ano. A protože teď tak nějak tohle, ale tam bohužel s některýma se nedá teď o tom hovořit. Doslechli jsme se to až prostě od občanů obce Věrovany a když jsme se dotazovali, co a jak dál, tak smlouva o spolupráci s těžební společností byla již podepsána. Obec Věrovany se ve smlouvě s firmou Františka Jampílka mimo jiné zavázala ke schválení změny územního plánu tak, aby projekt mohl být realizován. Jinými slovy, o výsledku složitého procesu územního plánování tak mělo být rozhodnuto dlouho před jeho započetím. Podle mého názoru je vlastně špatně celý ten koncept, kdy je přitom jako kdyby odnímána ta možnost posoudit všechny ty zájmy v jejich šíři, v jejich vzájemných soustvostech a je předem přijímáno nějaké rozhodnutí. Ta obec se dopředu zavazuje, že změnu územního plánu přijme, aniž by tento proces, kterého se můžou účastnit občané, dotčené orgány, celá veřejnost vůbec proběhl. My jsme to nenechali v tichosti, tak jak třeba ta obec Věrovany, kdy to tam nějakým způsobem domluvila rada, přednesla to zastupitelstvu a hned na prvním následném zasedání to bylo schváleno, přítomnost občanů možná 8, takže Věrovany nevěděli o ničem. Připravovaná stavba pískovny vzbudila odpor nejen mezi obyvateli sousedních obcí, ale i v samotných Věrovanech. Od místních zaznívají obavy, že by provoz pískovny výrazně ovlivňoval jejich životní podmínky. Těžká nákladní auta, poškozené silnice, hluk a prach. Tak by se daly shrnout výhrady místních k projektu pískovny. Pískovna je v katastrálním území Věrovany, ale dotkne se všech sousedních obcí, zejména obcí Dubu, městy Sebrodku u Přerova a obce Citov. Tady z toho se stane transitní obec a ty domy tady budou naprosto neprodejné. A lidi tady bohužel musí žít dál. Investor se snaží strach obyvatel rozptýlit. My přispějeme k té dopravě v Dubu nějakými 60 auty do průjezdy, 60 průjezdy za den, tak při 10-hodinové pracovní směně se jedná vlastně o 6 průjezdů za hodinu, což není až zas tak moc, protože v dnešní době tam je za hodinu těch průjezdů 250. Když se dozvěděli, že tady se bude těžit štěrkopísek, s čímž my máme zkušenosti, když byla velká těžba štěrkopísku v Tovačově tady, nedaleko, že a to jezdilo přes tu trasu a ta dostala zabrat za toho, jak se řekne, minulýho režimu, tak ta cesta prostě se zničila za tu dobu, že? Teď ji budeme spravovat, no, nebo my. Kraj to bude spravovat, no ale jsou to peníze nás všech. Neobáváte se nebo nevyhodnocujete situaci tak, že by mohlo dojít pravidelnému poškozování vozovky tam a výraznému zhoršení kvality tamních komunikací? To určitě ne. To vylučujete? Ne, to no, ne, jako vyloučit není to přesné slovo, ale nepředpokládáme. Obec Citov se navíc obává,
že připravovaná stavba dolu vytvoří překážku, která může svést vodu ze zátopové oblasti přímo do centra vsi. To z pohledu pískovny a její existence neznamená pro obec Citov a jeho okolí, nebo vůbec pro ty obce v okolí té pískovny, neznamená vůbec žádné, ne nebezpečí, ale neznamená vůbec žádné zhoršení stavu. Ale ani když se tam tady postaví nějaké, já nevím, ne, vůbec, nějaké, prostě ne. Valy překážky, tak i když ta lokalita byla zaplavená, ano, co v minulosti, ne, nezmění tak... se z pohledu povodňové situace se nezmění vůbec nic. Občané Věrovan dostali šanci vyjádřit se k pískovně v referendu. 92% hlasujících důl odmítlo. Referendum ale napadala jedna z obyvatelek obce, Michála Fričová. Co tý dal za pravdu, neboť otázka v referendu nebyla položena v souladu se zákonem a hlasování v referendu bylo anulováno. Kdo byla ona obyvatelka? Pan Jan Pílek zakoupil ve Věrovanech dům a napsal tam jako natrvalé bydliště, paní jméno si nepamatují, a ta referendum napadla. Při prvním schvalování vlivu stavby na životní prostředí, takzvaném procesu EIA, byl ovšem projekt pana Jampílka odborem životního prostředí Olomouckého kraje zamítnut. Jaké hlavní důvody vedly k takovému stanovisku? Zejména hluk, protože občané měli, myslím, že oprávněné obavy z toho, že dojde k nejenom k tomu samotné těžbě, k tomu hluku, ale především z hlediska následné dopravy, protože ta doprava tam byla vlastně jako asi největší problém. To znamená nejenom obava z toho hluku, následně prašnosti, dalších emisí, ale i obava z toho, že bude docházet k devastaci komunikací. Nerad bych to komentoval, tam to bylo úplně jinak, ale nebo samozřejmě kraj to posuzoval z toho vlaku, který chápu. Byl vyvinut. A ta odborná věc šla trošku víc možná stranou. Investor následně rozlohu dolu zmenšil zhruba o 40%. S redukovaným projektem se tentokrát neobrátil na kraj, ale přímo na Ministerstvo životního prostředí. To projekt pana Jampílka schválilo. Došlo tam k několika změnám. Za prvé byly redukovány parametry těžby a rozsah té těžby, a to ze 106 na 65 hektarů, což je skoro o polovinu. Dál byla stanovena podmínka, že ten vytěžený materiál se bude přepravovat z minimálně 60% po železnici, což je pro následné další řízení závazné. A těžba byla mimo jiné taky vyloučena z první třídy ochrany zemědělského půdního fondu. Těžit by se v současné době mělo na druhých a třetích třídách. Obdobný problém s pískovnou jako ve Věrovanech řešila i obec Keblice na Litoměřicku. Také tam se občané v referendu vyslovili proti těžbě písku. Ano, tam je zastupitelé k veškerým souhlasným, nebo jak to mám říct, veškerým správným řízením, které by vedly ohledně té pískovny, aby bylo obec vždycky pro, vždycky aby souhlasila. Jednak ke změně územního plánu a jednak následujícím řízením ohledně správních řízení, které by navazovaly. Obdobnou smlouvu podepsalo také bývalé vedení města Vodňany. Ta první smlouva, která byla uzavřena v roce 2006 mezi městem a firmou Jampílek, tak nejen, že byla dosti vágní, ono to spíše bylo prohlášení o spolupráci, než by tam byly ty konkrétní závazky. A ti noví zastupitelé, tak to tam bylo změněno v té smlouvě, tak touto smlouvou teoreticky měly být zavázáni, že budou spolupracovat s firmou Jampílek a budou se snažit, aby teda ty štěrkopísky se zdárně učavěně těžily. Nicméně, jak můžete vlastně zavázat zastupitele, jak budou hlasovat? To není možné, bylo by to i v rozporu se slibem, který dáváme, že se budeme rozhodovat podle svého vědomí a svědomí. Budete hlasovat pro změnu územního plánu? To ještě nevím, teď se zpracovává návrh, takže nevím, jestli budu hlasovat pro změnu územního plánu. Ale říkám, pokud pro ně budu hlasovat, tak to určitě není krok k tomu, že pískovna začne.
Ale pokud pro ní hlasovat nebudete, tak porušíte to, k čemu se obec zavázala v roce 2005. Není to tak, jak říkáte, není to tak jednoduché. Ta smlouva, tak jak je jednoduchá, tak na druhé straně je složitá, takže i tyhle nianci tam v ní jsou. A jaké by byly případné postihy pro obec, kdyby nebyla vydržená? Mohou se zastupitelé dopředu smluvně zavázat k něčemu, co má správně být až výsledkem složitého procesu jednání a posuzování mnoha stran? Na to asi odpoví až české soudy. Neblahá praxe ale mezi tím může pokračovat i na vaší radnici.